Víš ty, kdo já jsem? To ty já nevím. Kdo já jsem? Kdo? Nevíš, kdo já jsem? Bože, kdo já jsem? Já vím jenom jedno. Jsi plešatý a máš plnovoc. Táhne ti zuby. A to pozor, to nevíš, kam se hovno vrací? Kam se vrací? Posejal jsem se, všechno možný, říkal jsem si, to do večera nevydržím, musel jsem za váma. Jo, to bude močovej měchýř, pojďte, zkusíme si to. Stačte si pas do nosu a zkuste to přečíst. Kuře? Nemyslel už to. To se musí vyléčit, pojďte. Otevřete se pusu. Tak, a teď udělejte. A teď udělejte B. B. A teď udělejte. A teď udělejte. A teď řekněte, rád je můj Bůh. Rád je můj Bůh. Chtěl bych mu líbat zadek. Chtěl bych mu líbat zadek. A teď udělejte. Další byl tým.